V dnešním videu se společně podíváme na to, jaké jsou způsoby, jakým si ty můžeš ohodnotit firmu a určit si, zda je to zajímavá investiční příležitost v tuhle dobu z hlediska valuace či nikoli. Jinak čau, mé jméno je Max, jsem studentem na fakultě financí a účetnictví a hledáním a analýzou akcí už se zabývám přes 4 roky. Zároveň jsem zde na Discordu, YouTubeu, Instagramu, Threads založil sérii pod pokličkou, kde se díváme pod pokličku zajímavým akciovým firmám a říkáme si, jestli jsou to v tuhle chvíli valuačně zajímavá investiční příležitost či nikoli. Nebudu už ale dále zdržovat a jdeme na video. V moment, kdy řešíte nějakou valuaci firmy, ohodnocení, tak si musíte uvědomit, podle čeho se na firmu díváte. A těch pohledů je několik. Buď to může být z pohledu tržeb, takže to, co firma reálně utrží, nebo z pohledu ziskovosti. Takže potom, když už od těch tržeb odečteme náklady, ať jsou to hrubé, provozní, daně, taxis, tak se dostáváme do nějakých různých úrovní zisku, tak potom se na firmu díváme z pohledu ziskovosti, nebo potom firma generuje nějaké peníze, nějaké volné peněžní toky, takže se potom na firmu můžeme dívat s oceněním pomocí právě peněz. A jako poslední, firma musí mít nějaký majetek, a tenhle majetek něco stojí, takže potom může být pohled právě majetkový. My se ale úplně na začátek pojďme podívat právě na pohled tržeb. A pojďme si teda nejdřív říct, co jsou tržby, ať jsme na stejné vlně. Tržby jsou v moment, kdy já třeba prodávám hodinky, mám firmu na hodinky, jedny tyhle hodinky prodávám za $400. Tak jakmile se to někdo koupí za $400, tak $400 jsou tržby. A zde potom už máme pohled z price to sales a enterprise value lomeno sales. Jinak všechny tyhle vzorečky, tak vycházím z nich, co má právě třeba tady Finviz Stock Screener, aby v moment, kdy si chcete najít nějakou zajímavou akci a právě přijdete sem na Finviz, který je zdarma k použití a budete se chtít podívat na nějaké formy valuace, tak abyste tady vlastně našli všechno, co budete mít zmíněný i v tomhle videu. Jako první je tady úplně základní pohled price to sales, což je pohled ceny akcie lomeno tržby na jednu akci. U tohohle z toho ukazatele je super, že může být použitý i u ztrátových firm, protože tržby má firma vždycky pozitivní. Zároveň se používá na nějakém mezisektorovém srovnání, takže mezi sebou můžeme srovnávat bankovní firmy, technologické firmy a podobně. A zároveň je třeba brát v potaz, že pokud máme nějaké startupy, které hodně emitují akcie, tak je třeba si uvědomit, že zde ve jmenovateli máme sales per share, což jsou tržby na jednu akci, a pokud firma vydá hodně nových akcí, tak to může tenhle ukazatel lehce zkreslit. Jako další tady máme pohled enterprise value lomeno sales. A to už je trošku jiný pohled, protože zde jsme měli jenom pohled skrz cenu, ale zde už máme pohled skrz enterprise value. A enterprise value spočítáme tím, že vezmeme market cap, což je vlastně tržní kapitalizace, počet akcí v oběhu krát cena za jednu akci, a k tomu přičteme dluh a odečteme nějaký cash, nějaké peníze. Což znamená, že skrz enterprise value lomeno sales se na firmu nedíváme jenom skrz nějakou její cenu na tržby, ale skrz celý vlastně jako pohled na ten majetek té firmy. Protože zdáme enterprise value, kam patří i dluh, což jsme předtím v tom vzorečku neměli, a dělíme to znovu opět tržbami. A znovu můžeme firmy porovnávat mezisektorově a tentokrát už se nám tam řadí i dluh, takže na tu firmu máme trošku detailnější pohled. Což tedy odráží lépe nějakou skutečnou hodnotu firmy. Takže vlastně, abychom si to zopakovali, teď jsme se podívali na pohled tržeb, takže úplně na nějaký ten top line, který můžeme používat úplně u všech firm. Máme zde price to sales a enterprise value lomeno sales. Důležité je, že tyhle ukazatele nemůžete nikdy porovnávat například mezi technologickou firmou a bankovní firmou, protože tyhle rozdíly budou vždycky obrovské a častokrát technologické firmy mají price to sales mnohem vyšší. Price to sales je ale dobrá v tom, že ji neovlivňují náklady, a proto třeba potom, když se díváme na valuaci v čase, tak můžeme vidět, jestli z pohledu tržeb je firma na nejnižších valuacích, co kdy byla, středních nebo nejvyšších. A zároveň je zde krásně vidět, pokud firma má nějaký svůj hype, protože price to sales se hodně odchýlí od nějakého průměru. Jako další se pak podíváme na valuaci z pohledu ziskovost, což znamená, že vlastně od tržeb, takže na pohled, který jsme se dívali teďkon, odečteme náklady, ať to jsou hrubé, provozní, úroky, daně. A zde se díváme v rámci několika pohledů, jako je price to earnings ratio, potom price to earnings growth, který je navázaný na price to earnings ratio, a enterprise value lomeno EBITDA. A když si o těchto ukazatelích něco málo řekneme, tak zde máme price to earnings ratio. To se dívá na cenu akcie a zisk na jednu akci.
Je důležité si uvědomit, že v moment, co je firma ztrátová, tak tenhle ten ukazatel nemůžeme použít. Zároveň je dost zavádějící u firm, které nově přešly do profitability. Protože když si představíš, že máš firmu, která má zisk 1 korunu a cenu na burze má 100 korun, tak když si tohle z toho vlastně přepočítáš, tak ti vyjde dost zkreslená valuace, protože se třeba zrovna posunula do profitability a vyšlo jí to tak těsně, že má zrovna třeba jenom 1 korunu v profitabilitě. Jinak roste mnohem rychleji, takže příští rok by měla třeba už 100 000 v profitu. Jenom tentokrát to tak špatně vyšlo, že třeba ze ztráty minus 100 000 se dostala na plus 1 korunu. Takže je důležité si uvědomit, že u ztrátových firm nebo u firm, které přicházejí ze ztráty do profitability, to může být častokrát zkreslené. A na to se krásně můžeme podívat i u příkladu například Netflixu, kde můžeme vidět, že Netflix začínal na price to earnings ratio kolem 300-400 v roce 2016 a postupně, jak šel čas, tak se price to earnings zlepšovalo a zlepšovalo až na nějaký jejich all time low, což bylo 16, teďko na nějakých 44. Ale zde je krásně vidět, že prostě u přechodu ze ztrátovosti do profitability to price to earnings ratio může být častokrát zkreslené a v průběhu času, pokud je ta firma opravdu kvalitní a má ten růstový potenciál, tak se price to earnings ratio dá do nějakých jejich norem. Jako další zde máme price to earnings growth, který nám pomáhá určit, jestli price to earnings ratio třeba na hodnotě 50 je nadhodnocené či nikoli. Tenhle ten vzoreček vychází z toho, že se díváme na price to earnings ratio a na nějaký očekávaný růst. Na dalších například 5 let. Ale samozřejmě tady je důležité si uvědomit, že nikdo nikdy přesně neví, jaký ten růst té firmy u toho earnings per share, takže zisku na jednu akci v budoucnu bude. Proto to vlastně může být takhle vycucené z prstu a tenhle ten ukazatel může být někdy zavádějící. Ale zároveň, pokud máme třeba například firmu, která má price to earnings ratio 40 a růst očekávaný 40%, tak se dostaneme na price to earnings growth 1 a mezi hodnotou 0 až 1 to častokrát bývá, že je firma podhodnocená skrz svoji valuaci, potom mezi 1 až 2 je férově oceněná a 2 plus může být nadhodnocená. A tenhle ten price to earnings growth můžete najít například na Seeking Alpha, zde můžeme vidět, že máme price to earnings ratio 44 a potom zde máme price to earnings growth gapovej za posledních 12 měsíců 1,27. Já třeba price to earnings growth používám docela dost a spíš, abych se ujistil, jaké jsou vlastně výhledy pro společnost k aktuální valuaci. A slouží mi to hodně i pro fundament, protože v moment, kdy vím, že společnost je oceněná na hodnotě 44, což je docela vyšší PE, a potom vím, že se třeba změní nějaký její pohled na další růst, tak automaticky vím, že se i price to earnings growth bude zhoršovat a podle tohohle z toho si určují nějaký fundament u společnosti. A jako poslední pohled dáme enterprise value lomeno EBITDA. Enterprise value už jsme si řekli, co znamená. To je nějaký market cap plus dluhy minus hotovost. Ale co znamená ta EBITDA? EBITDA je mezi investory a analytiky hodně používaná, protože se používá hodně efektivně na mezipodnikový srovnání. V tomhle případě EBITDA nám říká zisky před odečtením úroků, daní a odpisu z amortizací. Pojďme se ale podívat, co to vlastně v realitě znamená. Představte si, že máte třeba 2 firmy, které mají úplně stejné tržby a úplně stejnou výši dluhu a jedna firma si ten dluh vzala v moment, kdy byly vyšší úrokové sazby, druhá se ho vzala, když byly nižší úrokové sazby. Protože ta firma s vyššíma úrokovými sazbama platí potom více na úrocích, tak má na konci dne jiný konečný zisk. A právě tenhle ten ukazatel říká, že hele, my právě tyhle úroky budeme přičítat, aby v téhle valuaci nehrály roli. To stejný u údaní. Můžeme mít firmu, která je z Česka a která je z Ameriky a každá z těch firm má jiný tax rate. A nebo potom zdáme odpisy a amortizaci a to je zase to stejný. Firma může mít třeba zrychlené odpisy, rovnoměrné odpisy, což znamená, že prostě odepisují ty majetky trošku jinakým způsobem a my se teda v tom případě tyhle si odpisy vyhodíme a řekneme si, hele, my to chceme brát bez nich. Takže vlastně EBITDA je pohled na takový core business model firmy, bez položek, které mohou, když se díváme na nějaké mezipodnikové srovnání, hodně odlišit. A ještě ho spočítáte tím způsobem, že když se podíváte na provozní zisk, tak k němu stačí jenom přičíst odpisy a amortizaci a dostanete EBITDA. A ten ukazatel je pro nás dobrý v tom, že ho vlastně žádným způsobem teda neovlivňují ty účetní odpisy, daně, úroky. Zároveň, jelikož je to vyšší úrovně zisku než například čistý zisk, tak u spousta společností, kde nelze použít price to earnings ratio,
bude právě ten enterprise value lomeno EBITDA použít, protože jsme zde vlastně neodečetli tolik nákladů. Ale zároveň je potom zase potřeba říci, že díky tomu, že jsme spousta věcí přičetli, tak vlastně zde není úplně ta kvalita té ziskovosti a zároveň zde není nějaký pohled na cash flow. Pohled na cash firmy už nám potom říká například ukazatel price to free cash flow. A aby jsme vůbec ten vzoreček byli schopni pochopit, tak si musíme vysvětlit, co to free cash flow je a jak se liší od čistého zisku. A na to se podíváme zase klidně sem, kdy se podíváme na cash flow statement a zde můžeme vidět, že máme nějaký provozní cash flow. To provozní cash flow vychází vždycky z čistého zisku. A potom se k němu přičítají nepeněžní položky. Nepeněžní položky už si z toho samotného názvu můžeš představit tak, že to je nějaká položka, která byla v nákladu, takže to ovlivnila negativně čistý zisk, ale firma reálně nevydala žádný cash. Takže například koupil jsem si ten mikrofon pro firmu a teďkon pro účely tohohle videa řekněme, že mě stály 1 milion. Ale já, pokud mám SROčko, pokud mám firmu, tak si nemůžu napsat teďkon náklad 1 milion do firmy, protože mi to ovlivnilo výrazně konečný zisk. Proto se dělá to, že se ten náklad rozdělí, třeba dejme tomu na 5 let, a potom ve výsledovce, takže v income statementu, kde vlastně řešíme tržby minus náklady, budeme mít každý rok část nákladu tohohle z toho 1 milionu. Ale samozřejmě za ten mikrofon jsem musel zaplatit úplně na začátku, v tom roce 1, kdy jsem si ho pořizoval. Proto mi tenkrát odešly peníze, ale teďkon už mi ty peníze neodchází. Proto se třeba například odpis a amortizace přičítá a zdáme spousta takových nepeněžních položek, které ten cash přičítají nebo naopak odečítají a díky tomu se dostaneme na nějaké provozní cash flow. A potom v moment, kdy odečteme capexy, což jsou vlastně nějaké ty investice, takže například, že investuji teďkon v tom roce 1 milion do tady toho mikrofonu, tak to mi právě dělá nějakou investici, tak to jsou právě tyhle ty capexy. No a v ten moment, kdy od provozního cashflow odečtu capexy, tak se dostanu na free cashflow a to můžeme vidět, když si to tady porovnáme, dáme si zde čistý zisk a potom tady dole si vybereme free cashflow, tak můžeme vidět, že se free cashflow ku čistému zisku liší. A někdy je to pozitivně a někdy je to negativně, záleží na tom, jaké ten rok měla firma investice. Takže ten ukazatel nám vlastně ve svém kóru dává pohled na cenu akcie a to vydělíme na free cashflow per share, takže nějakými volnými peněžními toky na jednotku akcie. A zase se můžeme dívat v nějakém dlouhodobém horizontu na tu stejnou akci, když jí třeba spadne cena, ale víme, že free cash flow se nezměnilo, tak si můžeme říct, hele, v tenhle moment je firma třeba podhodnocenější z hlediska free cash flow per share, než byla v minulých letech. A potom zdáme poslední pohled a poslední možnost ocenění, a to je z pohledu majetku. Já teda osobně ten ukazatel moc nepoužívám, ale je dobré si ho říct, ať o něm víme. A to je price to book value, s tím, že ten vzoreček vychází z majetku firmy. Že když jsme zde měli třeba ten Apple, který prodával telefony, tak musí mít nějaké sklady, musí mít nějaké zařízení, na kterých to vyrábí. A tohle všechno je nějaký majetek, který firma vlastní. Proto je to pohled price lomeno book value per share, vlastní kapitál na jednu akci. A my si jenom musíme říct, že ten vlastní kapitál vlastně spočítáme tak, že vezmeme majetek, takže to, co firma vlastní, to jsou třeba ty stroje, a odečteme od toho cizí zdroje, takže to je, co firma dluží. A z toho dostaneme potom ten čistý majetek, co opravdu firma vlastní. Můžeš to jednoduše ještě jednou představit. Pokud jsem si koupil ty mikráky za 1 milion, a nepůjčil jsem si k tomu žádné cizí peníze, financoval jsem to z vlastních peněz, tak vlastně vlastní kapitál je taky 1 milion. A v moment, kdy mě tyhle sluchátka stály milion a já jsem si milion půjčil, tak vlastně cizí zdroje jsou 1 milion a vlastní zdroje už jsou 0. Já jsem na to nepoužíval žádný vlastní zdroje financování a v tom případě je potom book value per share v úvozovkách vlastně 0. Výhoda tedy je, že u tohohle ukazatele se díváme primárně na majetkový pohled. Takže vlastně se díváme na to, co firma reálně vlastní a třeba v případě insolvence, kdy prodávala, tak vlastně jako ten majetek je hodnota té firmy. Je ale třeba si uvědomit, že třeba softwarové firmy, jako je Duolingo a podobně, žádný moc majetek úplně nemají, protože primárně jejich hodnota je v tom know-how a ne, že by měli nějaké stroje, jako je například u ASML, Apple a podobně. Zároveň ale třeba si uvědomit, že se zde vůbec nedíváme na nějaký pohled
tržeb nebo ziskovosti, je tohle jenom čistě majetkový pohled. No a Maxi, teda nakonec, kdybys mi měl říct, jaký z těch ukazatelů je pro mě jako investora úplně nejlepší. Za mě z mojí zkušenosti je nejlepší se dívat na ukazatele, které počítají s tržbami a ziskovostí. A důvod je vlastně úplně jednoduchý, protože v tuhle chvíli trh hodně zohledňuje nějaký budoucí potenciál firmy, nějaký její růst a ne zas tak úplně na nějakou její stabilitu a schopnost třeba vydělávat peníze, vracet to nějakým způsobem akcionářům. Takže za mě, v moment, kdy budeš ohodnocovat akci, tak se primárně dívej na price to sales, enterprise value lomeno sales a price to earnings ratio, enterprise value lomeno EBITDA a price to earnings growth tak na doplnění. A samozřejmě pokud se i pak budeš dívat na nějakou schopnost firmy generovat peníze, tak můžeš se podívat i na price to free cash flow nebo discounted cash flow, na kterou jsem natáčel video a najdeš ho na tomhle kanále. A to je bylo pro tohle video všechno, určitě budu rád, pokud zanecháš like, odběr, komentář a budu se na tebe těšit u dalšího videa. Čau.